Jedna jediná americká společnost měla ve Střední Americe větší moc než státy, ve kterých působila. Vlastnila jejich přístavy, jejich železnice a v některých zemích vlastnila klidně polovinu veškeré půdy. A když ji nějaký prezident přestal vyhovovat, vtrhla tam americká armáda a CIA. To všechno není příběh o ropě, není to příběh o zbraních ani příběh o drogách. Tohle je příběh o banánech. A o tom, jak moc nebezpečnou věcí dokáže být obyčejné ovoce, pokud se zatím skrývá dost peněz a lidí bez svědomí. Proč kvůli banánům umírali lidé při masakre? Proč CIA bombardovala celá města ve prospěch banánových firem? Jak příběh banánů málem přispěl k jaderné krizi mezi USA a Sovětským svazem? A proč firma, která to všechno způsobila, dodnes prodává banány i ve vašem supermarketu? Dnes je banán čtvrtou nejvýznamnější potravinou na světě, ale nebylo tomu tak vždycky. Ještě před 150 lety lidé nevěděli, jak banány převážet, co s nimi dělat a ani pořádně nevěděli, jak chutnají. To se změnilo roku 1870, kdy americký kapitán Lorenzo Dow Baker na cestě do USA zakotvil na Jamajce. Jeho loď měla prázdné podpalubí a na přístavišti stálo 450 trsů podivného zeleného ovoce za pár dolarů. Baker risknul a naplnil jimi celé podpalubí. O 10 dnů později rozprodal všechny trsy za 20násobek původní ceny. A učinil pro tento příběh jednoduchý, ale naprosto zásadní objev. Temné a chladné podpalubí je naprosto perfektní prostředí pro dozrávání banánů. Tohle byl zárodek jednoho z nejbrutálnějších korporátních impérií v dějinách. Náš kapitán Lorenzo Baker pochopil, že narazil na zlatý důl a do Ameriky začínají proudit tuny banánů. Na světové výstavě Expo v roce 1876 učinili naprostou senzaci. A abyste pochopili kontext, na této výstavě Graham Bell představil první telefon. Naprosto revoluční rozhodnutí pro celé lidské dějiny. Ale banány byly hned na druhém místě. Banánové euforii velmi pomohl i technický progres. V roce 1876 byl postaven první chladírenský parník. A Lorenzo se svým partnerem Andrew Prestonem několik takových parníků kupují. A pro úsporu energie je natírají na bílo, aby se méně nahřívaly. A to se později stalo hlavním poznávacím znakem firmy. Flotila bílých parníků. Jenže jenom plantáže jim nestačily. Chtějí celé státy a brousí z zuby i na Latinskou Ameriku. Potřebují tam ale spolehlivého partnera. Tím se stal Minor Cooper Cade. Jeho firma v Latinské Americe už stavěla železnice a dodávala banány do Nového Orleánsu. A všichni tři se dávají dohromady. Jedni mají plantáže na ostrově a flotilu sněhobílých parníků, druhý má plantáže na kontinentu a vlastní železnice. A tím založili nechvalně proslulou United Fruit Company. Tímto sjednocením berou ze dne na den pod kontrolu 80% veškerého exportu banánů do USA. Vykupují veškerou volnou půdu v Guatemale, Hondurasu, Kolumbii, Kostarice a dalších zemích Latinské Ameriky. Firmě se začalo přezdívat El Pulpo, neboli chobotnice, protože měla prsty úplně ve všem. Vlastní železnice, vlastní rádiové stanice, vlastní námořnictvo a nakonec firma měla takovou moc, že to byl stát ve státě. Ale čím větší byly zisky, tím brutálnější byly metody společnosti. Místní obyvatelé, kteří přišli o zemi, kterou vlastnili, nemají jinou volbu, než pracovat na plantážích v nelidských podmínkách. Bydlet museli v chalupách z palmového listí. A kolik si myslíte, že za svoji práci dostávali peněz? Peníze nedostávali žádné a platili jim poukázkami, které mohli směnit výhradně v obchodech United Fruit. Za zboží United Fruit a za ceny United Fruit. Byl to uzavřený kruh, ze kterého nebylo úniku. Od otroctví se to lišilo pouze jednou jedinou věcí. Pracovník United Fruit měl svobodu a mohl kdykoliv odejít. A zemřít hlady. Jiná alternativa práce v banánových republikách nebyla. Představte si, že jste hlava státu a nějaká cizí společnost ze Spojených států vykořisťuje vaši půdu a vaše lidi. Jak proti United Fruit bojovali prezidenti Guatemaly, Hondurasu nebo Kostariky? Nijak. Ba naopak, jim poskytovali veškeré výhody a výjimky na úkor vlastních lidí. V roce 1905 prezident Guatemaly poskytl United Fruit daňové slevy, pozemkové koncese a kontrolu nad železnicemi země. Samozřejmě za tučné úplatky. Tu chvíli měla United Fruit kontrolu nad 42% celého území Guatemaly. A když se ji někdo pokusil postavit, krvavě ho potlačila. V roce 1928 pracovníci na kolumbijských plantážích vyhlásili stávku. A United Fruit měla několik možností.
Vyhodit ty lidi, najmout nové, anebo třeba alespoň trochu zlepšit jejich podmínky. Místo toho ale zavolali domů do USA a Amerika pohrozila, že když si Kolumbie tyto lidi nesrovná, vtrhnou do země s armádou a srovnají je sami. Nakonec kolumbijská vláda spustila kulometnou palbu do stávkujících, tedy vlastních lidí, vlastních žen a vlastních dětí. Měli totiž tu drzost, že požadovali 6denní pracovní dobu, záchody na pracovišti a za práci chtěli alespoň reálné peníze. Oficiální počet obětí je 48, ale mnohé odhady sahají až k 2000 mrtvých. A nejabsurdnější na tom všem je, že tohle všechno Amerika nepodnikla proti nějakým ozbrojeným rebelům nebo teroristům, ale proti chudým lidem z banánové plantáže. V roce 1950 má Guatemala nového prezidenta, Jacobo Arbenz. Po 50 letech banánového útlaku je první, kdo se United Fruit opravdu postavil. Chtěl United Fruit vzít půdu a rozdělit ji mezi prostými lidmi. Jednalo se ale pouze o nevyužitou půdu, kterou si United Fruit držela, aby se k ní nedostala konkurence. Nechtěl jim to ale vzít zdarma a nabídl jim odškodné, přesně v té hodnotě, jakou firma sama uváděla v daňových přiznáních. Oběť zavolali domů do USA a CIA pro ně na zakázku zorganizovali státní převrat. 18.6.1954 hranici Guatemaly překročili ozbrojení žoldáci z Hondurasu. Letadla ze vzduchu bombardují hlavní město a nejvýznamnější přístav a už za 9 dnů prezident rezignoval. Kdo přišel na jeho místo? Americká loutka a vůdce povstanců Castillo Armas. Všechny reformy zastavil a všechna území vrátil United Fruit. Jak je ale možné, že státní bezpečnostní služba bombardovala a posílala žoldáky do jiné země, aby nějaká soukromá firma vydělávala ještě více peněz? Vedení United Fruit měla velmi dobré kamarády. Ředitel CIA Allen Dulles a čistou shodou náhod i člen představenstva United Fruit Company. A tohle je jeho bratr, John Foster Dulles, ministr zahraničí Spojených států a čistou shodou náhod hlavní právní zástupce United Fruit a jeden z jejich hlavních akcionářů. Pro bratry Dullesovi nebyl žádný problém přesvědčit kongres o tom, že Arbenz je naladěn prokomunisticky a je pro USA hrozbou. Později podobný scénář zkusili i na Kubě. Tam jim to ale nevyšlo. Fidel Castro začal znárodňovat nejen půdu, ale i celé podniky a začal právě z banánových plantáží. Po úspěchu v Guatemale se i tady zapojila CIA a poskytla zbraně a výcvik. Lodě pro invazi, tedy slavnou bílou flotilu, poskytla United Fruit. Jenže celá operace se provalila a nakonec i částečně přivedla ke karibské krizi. Okamžiku, kdy Sovětský svaz a Spojené státy byly nejblíže v historii k jaderné válce. Tak lidstvo málem zahynulo kvůli banánům. Jakhle Amerika mohla tolerovat, že soukromá firma podplácí politiky, organizuje krvavé masakry a svrhává vlády? To vše je přece v rozporu s americkými zákony. Ano, ale americké zákony tehdy platily jen na území Ameriky. A to, co dělaly firmy v zahraničí, je nezajímalo. To vše se změnilo v roce 1977, kdy vyšel zákon o korupčních praktikách v zahraničí. Ten zakazoval podplácení a korupci nejen v USA, ale i v zahraničí. Jak se tomu přizpůsobila United Fruit? Změnily se její praktiky? Ani trochu. Změnilo se pouze jméno a firma se pokusila o velmi chabý rebranding. Změnila jméno na Chiquita Brands International, značka, kterou dodnes vidíme v supermarketech každý den. Ještě v 90. letech ještě stále podplácela soudce a politiky a dokonce i fyzicky ničila zboží konkurence. Dokonce i na začátku 2000 byla firma obviňována ze spojení s kolumbijskými militarizovanými oddíly. Dnes příjmy Chiquity činí $3 miliardy ročně. Na jejich přívětivém webu najdete informace o historii loga, informace o prospěšnosti banánů a recepty na banánový chleba. Ale ani slovo o státních převratech, nelidských podmínkách práce a masakrech lidí. Ani slovo o Guatemale, ani slovo o kolumbijském masakru, ani jedno jméno oběti. A my každý týden jdeme do supermarketu, sáhneme po banánech s modrou nálepkou, protože jsou levné a dobré, a neklademe žádné otázky. Jenže příběh United Fruit není jen příběh jedné zlé firmy. Je to příběh o systému, který ho umožnil. Ten systém nikam nezmizel, jenom se přejmenoval. A my mu každý rok dáváme $3 miliardy.